Krásny deň, vítajte opäť na kanáli Mileva Pilates. Dnes nás čaká iné video ako zvyčajne. Nebudeme cvičiť, ideme sa rozprávať. Čaká nás krásne obdobie v roku, Vianoce. No toto obdobie vie byť aj náročné. Kvôli stresu, máme stres, že vypadneme zo svojej rutiny, prejeme sa, jednoducho je toho veľa. Preto som si zavolala Mišku Majerovú, holistickú mentorku, s ktorou sa budeme rozprávať o tom, ako prežiť pohodové Vianoce. Miška, ahoj. Ahoj Dorko a moc děkuji za pozvání. Moc se těším, co tady dneska otevřeme a o čem všem si budeme povídat. Ja ešte doplním, že Miška je holistická mentorka, ktorá pomáha ženám žiť naplno ich potenciál, či už v zdraví alebo v osobnom živote. Začneme takou veľkou témou hneď na úvod a to je Vianoce a stres. Zhona stres počas Vianoc to je niečo, čo trápi mnohé ženy. Nielen stres okolia, ale aj taký vnútorný. Čo nám môže pomôcť ho lepšie zvládať? Myslím si, že lepší otázku na začátek si nemohla vybrat, protože taky mám pocit, že právě ten stres, téma stresu zahltí vlastně celé to naše období. A já možná začnu trošičku od jiného konce, od takového zamyšlení. A já vlastně vždycky přemýšlím nad tím, jestli ten stres, který teda přichází, je něco, co se dá eliminovat nebo ne. A jak už asi ženy ví, tak my jsme takové expertky v tom, že si dokážeme vytvořit stres i tam, kde být nemusí. A myslím si, nebo troufám si říct, že většina stresu, který máme teďka v životě, tak je ten, který my si vytváříme sami. Samozřejmě máme tady stresory i z toho vnějšího prostředí, některé stresory ani neovlivníme, ale spoustu věcí se nám rodí tady v naší hlavě. A tady říkám právě, pojďme s tím pracovat, protože samozřejmě Vánoce jako svátky, jako nějaká událost, sebou může nést nějakou stresovou zátěž v podobě toho, co chceme stihnout, chceme udělat, jaké aktivity mají proběhnout. Ale zároveň je potřeba si uvědomit, že přece Vánoce mají být o tom klidu, o tom odpočinku. A vždycky vyzývám vlastně každou ženu zamyslet se nad tím, jak já to vlastně chci. Jestli chci, aby pro mě Vánoce byly tím stresem, kdy lítám od jedné věci k druhé a nevím, co první, mám tam nějaké velké nároky sama na sebe, chci se všem zavděčit a tak podobně. Nebo je to skutečně o tom, že ano, máme třeba nějaké tradice, nějaké věci, které zkrátka chceme v tom období mít, zažít, udělat, ale zároveň se u toho chceme cítit dobře. A pokud si zvolíme tu druhou cestu, tak k tomu zvolíme i ten způsob, kterým k tomu dojdeme. To znamená správné plánování nebo reálná očekávání, jaká máme. A jestli je to opravdu reálné, to všechno udělat, všechno stihnout. Jestli je to opravdu naše, jestli tyhle tradice, tyhle postupy, ty povinnosti jsou něco, co my skutečně jako chceme dělat, nebo je to o tom, že máme pocit, že bychom měli. Takže rozebrat si vlastně ten stresor, to, co mi přináší tu nepohodu a podívat se na to, jestli je tam nějaká cesta, jak to můžu ovlivnit, jak to můžu změnit. Samozřejmě spousta z nás má nějaké vnitřní procesy, vnitřní přesvědčení, jsme na něco zvyklí, máme pocit, že jsou na nás nějaké požadavky. Ale myslím si, že pokud už jsme dospělí, tak o to více máme tu možnost dělat si to po svém. Takže tohle je za mě ta první fáze, kdy my se potřebujeme podívat na ten stresor a potřebujeme se podívat, jaké jsou tam možnosti s ním pracovat. A podle toho, co tam pak vlastně zjistíme, tak už můžeme cílit vyloženě nějakou jako technikou nebo nějakým řešením a to už potom samozřejmě bude jako individuálně vůči tomu, co vlastně nás tam trápí nejvíc. Ako si dopriať oddych a regeneráciu v čase, keď sa zdá, že musíme stihnúť naozaj všetko? A čo by si možno odkázala ľuďom, ktorí majú pocit, že Vianoce sa stali pre nich o povinnostiach a vytratila sa z toho taká radosť? Mhm, mhm. A tady bych se opět vracela k těm začátkům a to je to, jak já to chci. Protože jsme zvyklí žít život někoho jiného, nebo podle představ někoho jiného, nebo podle našich představ, že si lidi to nějak představují, nebo že od nás mají nějaká očekávání. Ale jak už jsem říkala, jsme dospělí a ten život je náš a pojďme si to dělat takové, aby nám v tom bylo dobře.
To znamená, že pokud mě v něčem není dobře, to znamená, že v období, které já si chci užít, chci se uvolnit, chci si odpočinout, ale nejde mi to, nebo neumím to, nebo mám pocit, že nemůžu, tak se snažím s tímhle pracovat. Samozřejmě, pokud mám pocit, že si to jako nemůžu dovolit, tak buď je tam ta stránka faktická, kdy toho mám fakt tolik, že abych to stihla, tak tam nevidím ten prostor na ten odpočinek a na tu jako úlevu, na to uvolnění se. A nebo tam může být takové to vnitřní přesvědčení, takový ten vnitřní sabotér, kdy my si nechceme dovolit odpočívat, protože máme pocit, že když něco neuděláme, nejsme dost dobří, lidé nás nebudou mít rádi. Ale my jsme sami tím největším kritikem. A ve výsledku samozřejmě jsou i lidi, kteří nás v uvozovkách nebudou mít rádi za to, že něco neuděláme, ale většina lidí s námi bude radši, když my budeme spokojení, budeme klidní, než když budeme nervózní, ve stresu, naštvaní a nepříjemní. Takže podívat se vlastně na tu schránku i zevnitř, vlastně jaká já přesvědčení mám, nebo jaké bloky, jak se sabotuju a jestli si skutečně umím dovolit ten odpočinek. Protože ano, v dnešní době bohužel ten odpočinek rovná se neaktivita, rovná se lenost, rovná se něco špatného. Ale teď otázkou, jestli to tak opravdu je. A samozřejmě, že není, že i ten odpočinek je vlastně nějakou aktivní fází, která pak i tu skutečně jako reálně aktivní fázi, kdy něco děláme, něco produkujeme, tak může ještě více zefektivnit. Takže je to o tom změnit ten pohled a hlavně ho měnit tam uvnitř sebe. Protože potom, i když má od nás okolí nějaké očekávání, nebo máme pocit, že právě potřebujeme naplňovat určité věci, aby jiní lidé nás měli rádi, byli spokojení, tak zase je to téma sebehodnoty. A pokud člověk si řeší tu svoji sebehodnotu a uvědomí si ji, tak se pak dokáže postavit i za to, co se v uvozovkách ostatním nelíbí. To znamená, že pokud po mně je požadováno, že musím napéct cukroví, musím dávat dárky, musím nazobit stromeček, musím dělat to, ale já to tak nechci, tak samozřejmě je tam ta fáze toho, že dobře, tak já to nechci, chci to měnit. A ano, budou třeba docházet nějaké spory nebo bude docházet k nějakým střetům s tím okolím, protože my najednou uděláme něco jinak. Něco, na co oni nejsou zvyklí. Takže my nejenom, že my půjdeme do toho nekomfortu, ale vytvoříme ten nekomfort i těm druhým lidem. Takže oni také budou reagovat. Ale důležité je se ukotvovat v tom svém a postupně se učit za to fakt postavit, protože to je potom to, co dává nějakou tu bariéru, nějaké ty hranice i tomu okolí. A zároveň nás to potom tak nedotýká, protože máme nějakou, tak jako v uvozovkách řečeno, nějakou ochrannou zeď, ochranný štít okolo sebe. Takže já vlastně vnímám, že ve výsledku všechny tady ty věci jsou otázkou toho našeho seberozvoje a hlavně té naší sebehodnoty. Protože pokud stavíme svoji sebehodnotu, svoji identitu na tom, co děláme, kolik toho stíháme a máme pocit, že jenom na základě toho nás lidi mají rádi, tak to není úplně sebehodnota, ale je to nějaká podmíněná láska vůči sobě samému. A pokud to tak s lidmi v našem okolí máme, tak tam už zase chceme přemýšlet o tom, jestli takové lidi v životě chceme. Jestli nás mají rádi jenom proto, že děláme XY, nebo proto, že jsme prostě hodný, milý, sympatický, empatický člověk. Takže možná jsem to vzala trošku široka, ale doufám, že padlo to podstatné. Určite. Znie to ako naozaj vnútorná práca na sebe, že vlastne toto všetko, ten stres a tie starosti vychádzajú z nás, takže ďakujem, že si to pomenovala práve takto. Poďme sa pozrieť na ďalšiu otázku. Ako si udržať zdravú rovnováhu medzi starostlivosťou o druhých a starostlivosťou o seba? Pretože Vianoce sú práve zväčša o tom, že musíme sa starať o všetkých, tak ako nezabudnúť na seba? Super. A já se hned chytnu toho slovíčka musím. A to slovíčko musím, jednak si položit otázku, jestli vážně jako musím, nebo je to o tom, že si myslím, že musím. Ale my skutečně nemusíme se starat o ostatní. My nemusíme uspokojovat ostatní. Ale teď je otázkou, jestli právě máme ten pocit, že musíme, že to tak prostě už je zajeté, už se to od nás očekává, nebo je to skutečně, že chceme. Protože ano, máme v sobě, nebo můžeme mít v sobě i tu část, kdy chceme se starat o ostatní, chceme jim dělat radost, chceme je obdarovat dárky, chceme jim udělat hezkou atmosféru, chceme pro ně něco vytvořit. A to je jako moc hezká vlastnost nebo moc hezký chtíč,
ale důležité je, aby vycházel z nás, aby to bylo fakt něco, co my chceme. Aby to nebylo z toho pocitu, že měla bych, abych byla dost, abych byla přijímána. Protože potom už je to z toho toxického nastavení a nedělá to dobře ani nám, ani té druhé straně ve výsledku. Takže vracet se k tomu, jestli opravdu takové chci udělat, jestli i mně to dává tu radost, a pokud ne, tak na tom potřebuji pracovat. A pokud ano, tak to samozřejmě dělám, protože když udělám něco pro druhého a mě to taky dělá radost, tak je to vlastně to nejkrásnější, co může být. Je to taková jako win-win situace, i když to už je takové jako moc praktické a technické, tak ve výsledku to tak je, že tu energii, ten pohár energie doplníme někomu, nebo radostí, lásky, bezpečí, ale zároveň to dává i ten pocit nám. A jak vlastně hledat ten balans, nebo jak nezapomínat i na sebe, tak podle mě je důležité si zase a znova prostě připomenout to, že naše okolí nikdy nebude maximálně spokojené, pokud my nebudeme spokojení. Že to opravdu začíná u nás. Protože představme si třeba naši maminku nebo babičku, rodiče, to je jedno. A možná už jsme to taky všichni zažili, že právě v okolí těch Vánoc ty maminky, babičky toho mají opravdu spoustu, protože chtějí pro tu rodinu to nejlepší, chtějí jim udělat ten domov, tu atmosféru, to cukroví, dárečky a tak dále. Ale vlastně pak to končí tak, že ta maminka, babička nebo kdokoliv, tak je úplně vyčerpaný, nervózní, ani u té večeři si nesedne, furt někde lítá, něco dělá. Je nám vlastně jako příjemně v přítomnosti takové osoby, nebo se nás to vlastně taky dotýká a taky nám to v uvozovkách narušuje tu naší pohodu? Troufám si říct, že to je přesně ta situace. Takže my vlastně jako nechceme být tím člověkem, který skrze to, že chce udělat něco dobrého, tak když to řeknu tak jako trošku hloupě, tak to vlastně kazí. Jo, takže opravdu uvědomit si, že i ta naše spokojenost je v tom základu a pokud tam nebude, tak ten potenciál udělat spokojeného někoho jiného nebo předávat tu radost nikdy nebude tak velký. Protože pokud sami nemáme, je občas jako dost těžké dávat někomu jinému plnohodnotně a ne z nějakého nedostatku, z nějaké toxicity. Takže opravdu nezapomínat na sebe. A zase vracet se k tomu, a budu to tady opakovat asi pořád, jak já to chci. Protože, jak se říká, takové to, že když si máme představit sami sebe na smrtelné posteli, tak jak bychom zhodnotili ten svůj život? Jestli bychom si řekli, jo, prožila jsem ten život fakt hezky, podle sebe, jak jsem chtěla, nebo si řekneme, tyjo, já jsem vlastně furt dělala to, co se ode mě očekává, to, co jsem si myslela, že musím dělat, ale vlastně tam nebylo to moje. Takže vlastně tak trošku nad tím chceme přemýšlet a chceme se vracet k tomu, jak my to chceme. Protože my si pak řekneme později, že jo, prožila jsem to. Prostě byl to život, který jsem si užila, i když to někdy bolelo, i když to bylo náročné. A nebo to bude o tom, že tyjo, tak snažila jsem se žít nějaký život, ale vlastně vůbec jsem si ho neužila. Mhm. Išli sme dosť hlboko teraz. Môžeme sa presunúť ďalej. Ty si trošku začala o tom smútku a tak ja na to naviažem. Vianoce môžu byť práve aj smutným časom, ak niekto nemá pri sebe blízkych alebo si s nimi nerozumie. Máš tip, ako zvládnuť osamelosť počas sviatkov? Mhm, mhm. A tomuhle naprosto rozumím a jednak jsem slyšela spoustu příběhů, ale zároveň i já jsem si třeba prožila určité věci. A můžu naprosto potvrdit, že vlastně to období, které má v uvozovkách má být paradoxně to nejšťastnější, nejveselější, nejpoklidnější, tak může být vlastně úplně tím opakem. A já jsem vlastně dlouho hledala takové to jako proč vlastně paradoxně to hezké období může být tím jako těžkým a nějakým nepříjemným. A často jsem došla k tomu, že vlastně to očekávání a to, že my si tam vlastně určujeme, že vlastně jo, tak teď jsou Vánoce, teď máme být šťastní, teď se máme radovat, teď nemůžeme být smutní. Tak vlastně my si vytváříme nějaké očekávání, nějakou představu, ale není to vlastně nic přirozeného. Je to něco, co si tam nastavíme na základě nějakého jako rozhodnutí nebo na základě společnosti. A o to víc potom, když se fakt necítíme třeba úplně šťastní, může to být, že se cítíme trošku smutní nebo se nám, zrovna nás něco trápí, tak my tam vidíme ten kontrast, že máme být na té stovce, na té radosti, spokojenosti, na tom klidu a teď my jsme někde pod tou stovkou
ale vlastně ta propast je veliká, protože my tam na ty Vánoce máme to očekávání a vidíme to všude ve filmech, v pohádkách, furt se o tom mluví, že přece šťastné a veselé, všichni se radujte, všichni slavte. Ale co když já to tak necítím? Jo, takže já tam vnímám tu velkou propast mezi tím nějakým extremistickým očekáváním nebo nastavením, které ohledně těch Vánoc máme a v porovnání s tím, jak my se vlastně můžeme cítit. A skutečně Vánoce můžou být o tom smutku, o tom, že nám není dobře. Ať už je to z důvodu toho, že prostě máme nějaké těžké životní období, nebo se v období Vánoc stala třeba nějaká tragédie, takže se nám to jakoby každý rok opakuje, že to má, je to jako výročí. A nebo je to skrze to, že prostě třeba nejsme s těmi lidmi, s kterými my bychom chtěli být. Nebo naopak jsme s lidmi, kde nám není úplně nejlíp. Kde sice máme okolo sebe spoustu lidí, ale cítíme se osamělí, cítíme se sami. A, takže moje rada do tohohle je nebičovat se ještě za to, že se cítím špatně. Mhm. Protože cítit se špatně, mít špatný den, být smutný, naštvaný, zklamaný, mít blbé období je naprosto přirozené a je to naprosto v pořádku. A troufám si říct, že kdyby se to stalo někdy v polovině dubna nebo v srpnu, tak z toho neděláme až takovou vědu, protože tam nemáme právě porovnání s tím, že přece teďka máme být nadšení, šťastné a veselé, že? Áno. Jo. Takže Mhm. nebičovat se za to, přijmout to, že dobře, tak nemám se nejlíp a zase hledat tu cestu, jestli s tím teda můžu něco udělat, nebo je to o tom, že prostě teďka je to nějaká situace, s kterou já úplně nepohnu a je to jenom o tom si to přijmout, projít si to a nebičovat se ještě za to, že se cítím blbě, když bych se měla, zase bych se měla cítit nějak šťastně. Jo. A pokud je tam ta osamělost skrze to, že nejsme s těmi lidmi, s kterými bychom chtěli být, tak zase buď hledám cestu, jak to uskutečnit, a to znamená sejít se, v vozovkách porušit třeba nějaké tradice a vytvořit nějakou novou, anebo hledat cestu v moderním světě, to znamená propojit se online, propojit se, udělat si Vánoce dřív, později, udělat si to prostě v rámci těch našich možností. To je skvelé, krásne tipy. Ja ešte poviem, že vlastne to, keď si človek povie, že alebo uvedomí, že nemusím byť v pohode a dá preč ten tlak, tak prichádza veľká úlava. Takže ďakujem ti veľmi pekne, že si to teraz povedala. Poďme sa presunúť na ďalšiu veľkú tému a to je Vianoce, výživa, lifestyle. Poďme to nejako spojiť dokopy. Dajme tomu, že počas roka dodržiavam stravu, cvičím, snažím sa, hýbem sa. Mám v tom počas Vianoc pokračovať, alebo je v poriadku, keď na pár dní s tým prestanem a doprajem si naozaj oddych? Čo povieš ty? Super. A zase se chytnu jednoho slovíčka. A to je to slovíčko dodržovat něco, nebo držet se něčeho. Protože tady bych se zasekla v tom případě, pokud já vlastně jedu během toho roku na základě toho, že se snažím něco jako dodržovat, že se snažím řídit nějakým pravidly. A má to tam za mě takový ten nádech té jako přehnané struktury, perfekcionismu, nějakého tlaku, nějakých restrikcí. Protože to, jak žijeme život na každodenní bázi, v nějakém dlouhodobém hledisku, tak nemá být o tom, že třeba držíme nějakou dietu, ale že máme takový životní styl, který nás dlouhodobě podporuje naše zdraví, psychické, fyzické, mentální a tak podobně. Takže vlastně podívat se, nebo vnímám, že ty Vánoce nebo jakákoliv nějaká událost, třeba dovolená nebo svatby, oslavy, právě ty Vánoce, tak nám můžou být takovým dobrým ukazatelem toho, nebo testrem toho, jak vlastně máme nastavený ten životní styl a jestli je to ten dlouhodobě udržitelný životní styl, nebo je to nějaká striktní dieta, striktní nastavení, striktní životní styl, a jestli už to třeba nespadá někam do ortorexie, kdy to strašně hrotíme a už vlastně to není ve výsledku nic zdravého. Protože Skúsme len pokud povedať, já... čo je ortorexia, ešte aby sme doplnili. Ortorexie vlastně popisuje stav, kdy člověk se snaží dělat všechno zdravě až moc, až vlastně přes míru, kdy to všechno přináší už ten stres a vlastně toto zdraví vůbec nepodporuje, ale naopak podkopává. Takže je to takové jako přehnaný zájem o zdravou výživu, že už prostě člověk má hrůzu, když si dá něco mimo nějaká pravidla. Je to jakoby přes, je to až moc. Mhm.
Jo, takže vlastně použít nebo využít tady to období i jako takový testr té mojí skutečnosti. Protože pokud najednou teda přijdou ty Vánoce, a tady je potřeba si uvědomit, že se jedná o pár dní. Jo, samozřejmě, některé rodiny fakt jako mají Vánoce, takové jako ty svátky třeba 2 týdny, tak tam prostě jíst každý den tuny cukroví a prostě jenom ležet na gauči u pohádek nám nemusí udělat dobře, ale většinou ty Vánoce, jako v dnešní moderní době, kdy jsme v práci do poslední chvíle a jdeme do práce, co nejdřív to jde, tak ty Vánoce opravdu nejsou dlouhou záležitostí. A kolikrát tomu našemu tělu maximálně prospěje to, že se zastavíme a v uvozovkách nic neděláme. Ale samozřejmě to neznamená, že musíme jít zase z extrému do extrému. Že vlastně celý rok držíme nějaký režim. Jo, to už je zase to striktní, to neúplně zdravé, neúplně zdravý podporující. A pak teda se zase jako uvolníme a jedeme to jólou. Prostě jako všechno a zase ten druhý extrém. Je to o tom zase se vracet k tomu, jak já to chci. Jestli chci skákat z extrému do extrému, nebo chci žít dlouhodobě něco udržitelného, něco, v čem mi bude dobře a umím reagovat na ty aktuální situace. To znamená, umím trošku zabrat, když je to potřeba a umím povolit, když je to potřeba. Umím si to dovolit. Takže strávit Vánoce u televize, u pohádek s cukrovým, s vánočním salátem je úplně v pohodě. A je úplně v pohodě, pokud chceme si jít zacvičit, když si chceme udělat nějakou v vozovkách výživnější, zdravější verzi určitých jídel, protože nám třeba smažený kapr nechutná, tak si uděláme třeba lososa. A nebo pokud nám po cukroví není dobře, tak ho buď nejíme, nebo ho jíme míň, nebo si uděláme jiné, uděláme si takové, které nám bude chutnat, kterém nám bude taky dobře. Takže nejde úplně říct zase, jestli teda jako v uvozovkách držet se toho zdravého, nebo naopak úplně upustit, ale je to o tom balancování a dělat to tak, aby nám v tom bylo dobře. Pokud vím, že můj struggle, můj problém je to, že když nejdu jeden den cvičit, tak mám z toho pomalu depresi, že prostě přece nic nedělám, jsem líná, ztrácím progres a tak podobně, tak se snažím jednak měnit vztah sama k sobě, ke svému tělu, k pohybu, protože to absolutně tak není, že když jeden den nic neděláme, takže něco jako si zkazíme. To vůbec ne. Stejně tak, pokud mám problém zůstat u 10 kousků cukroví, a teď říkám jenom odrazově nějaké číslo, jako vůbec to neberte nějak relevantně, ale pokud mám problém přestat, nebo mám problém si dát nějaké cukroví, i když ho chci, tak zase značí mi to nějaký problém, který já si chci dlouhodobě vyřešit, protože chci si umět užít Vánoce a chci si je umět užít, jak já prostě potřebuju, jak to zrovna chci. A stejně tak to chci mít i během toho roku. Ať už se něco děje, nebo se něco neděje. To je krásne. Ako si dopriať a nemať z toho výčitky? Jo, krásně navazujeme. A to je přesně ono. Tady se krásně projeví ten náš vztah k jídlu, což můžeme dát za rovnítko vztah k nám samotným. Protože to jídlo je takovým dobrým reflektorem toho, jakou sebehodnotu máme, jak vlastně na sebe pohlížíme a jaký vztah k sobě máme. Protože například pokud si třeba zakazujeme určité věci, jsou tam ty restrikce, tak to úplně neznačí, že bychom k sobě měli nějaký pozitivní vztah. Pardon. A stejně tak, jo, pokud je tam fakt ta drezura, taková ta velká struktura, ten velký tlak, co si tím dávám najevo? Dávám si tím nějakou podmínečnou lásku, že když budu dodržovat XY, když budu vypadat tak nebo tak, když budu dělat zase XY, ABC, to je jedno, tak se teprve budu mít ráda, tak teprve budu spokojená, tak teprve budu zdravá, tak teprve tečka, tečka, tečka. Takže zase je to ukázka toho narušeného vztahu sám k sobě, který za mě je ten nejdůležitější. Ten vztah sám k sobě je nejdůležitější vztah, který my v tomto životě máme. Takže pokud mi něco poukazuje na to, že to není úplně OK, tak se na to chci zaměřit. Protože pak, ať už dělám cokoliv, tak to vlastně nemůže fungovat dobře, protože to vychází z toho toxického nastavení, z toho nějakého nezdravého vztahu k sobě. Takže pokud mě trápí výčitky, například, že si dám klasické cukroví, tak se snažím dohledat tu stopu,
co nejdále, co nejvíce k té příčině. A proč mám ten pocit? Je to o tom, že mám v hlavě zakodováno to, že je tam nebezpečný cukr, mouka, lepek a že na to pomalu umřu, když si to prostě dám. Nebo že když si tady dám 2 dny cukroví, takže přiberu 10 kilo, budu prostě obézní, nemocná, škaredá a tak podobně. Nebo je to o tom, že jsem si nastavila to, že celý rok nebudu jíst klasický cukr a teď tady vidím ty vanilkové rohlíčky, dala bych si je, připomíná mi to dětství, mám na to chuť, ale nemůžu si to přece dát, protože bych porušila ty svoje pravidla. Chci vlastně dohledat to, co se zatím skrývá, protože to není nikdy jenom o tom jídle a o tom, že přijde nějaká ta výčitka, ale je tam něco mnohem hlubšího. A samozřejmě tady ty věci jsou na jednu stranu velmi obtížné, velmi náročné a často i bolestivé, ale zároveň se v tom skrývá to řešení a ta cesta. Protože když si to rozklíčujeme a dojdeme k té příčině, tak můžeme řešit ten problém. A to je za mě to důležité, protože chceme odlupovat takové ty toxické nálepky, toxické věci, které jsme si za ten život už třeba nazbírali a které nám brání v tom, abychom byli zdraví, spokojení a výkonní. Takže pracovat zase s tím svým vnitřním světem, s tou svojí hlavou, s tou svojí myslí, protože ta je extrémně mocná a buď to může být ten náš nejsilnější nástroj, nebo to může být to, co nás nejvíce složí a položí prostě do nějakých hlubin, ne něčeho úplně hezkého. Mňa zaujalo to, čo si povedala o tých restrikciách. Ja som mala pocit, že vlastne restrikcie práve vyjadrujú ako keby pozitívny vzťah k môjmu telu alebo k samej sebe, pretože napríklad viem, dajme tomu, že alkohol, na tom sa asi všetci zhodneme, že neprospieva nášmu telu a ja si teraz poviem, že zakážem si ten alkohol, nebudem ho piť. Ako toto vyjadruje vlastne nepozitívny vzťah k same sebe? Skús to nejako rozvinúť, aby sme tomu lepšie pochopili. Super, super. Jsem moc ráda, že jsi vlastně vybrala i něco konkrétního, co tady můžeme rozebrat. A protože přesně ono, to, že si něco jako zakážeme, nebo že se rozhodujeme něco nedělat, tak samozřejmě může být projevem toho, že naopak jako o sebe máme tu starostlivost. Jo? Je to ten alkohol, můžou to být drogy, nějaké nebezpečné aktivity, tak nechceme přece jako si tady dávat drogy, že jo? Takže si je jakoby zakazujeme. Ale tam je právě zase ten rozdíl, a teďka budeme trošičku slovíčkařit, ale jako zakázat si něco, tak zatím je slovo nesmím, nesmíš. A vzpomeňme si všichni, jakmile nám někdo někdy řekl, že něco nesmíme. Nesmíš jít ven, nesmíš si hrát s tímhle, nesmíš odejít od stolu, nesmíš na to šahat. Tak jakou jsme měli tendenci? To neudělat nebo to udělat? No samozřejmě jsme měli tu tendenci to udělat. Když nám někdo řekl, netahej za ten stromeček, spadne na tebe, tak co jsme chtěli udělat? No zatáhnout za ten stromeček, že jo? Nebo netahej tu kočku za ocas, protože prostě se to nesmí. Jo, jí se to nebude líbit. No tak co? My jsme chtěli zatáhnout tu kočku za ocas. Takže vlastně slovo nesmím, v podstatě ten zákaz, který nám je dán, nebo který si dáváme, tak v nás naopak probouzí tu touhu to udělat. Protože se tam otevírá něco jako tajemného a nás zajímá, jak to teda jako bude působit, jak to teda dopadne. Ale můžou být právě ty zákazy, které nám v uvozovkách jako zakazují něco, to znamená přesně, nebudu pít ten alkohol, nebudu brát ty drogy, nebudu tady dělat nějaké riskantní života nebezpečné věci. Ale není to o tom, že si tam říkám, nesmíš pít alkohol, nesmíš brát drogy. Ale je to o tom, že si říkáme, nechci pít alkohol, nechci brát drogy, nechci jít tady skákat prostě padákem třeba. Jo, takže to za tím zákazem bych hledala to, jestli je to o tom, že si říkám nesmíš, nebo nechci. Protože když říkám nechci, tak zase vycházím z té svojí už vyšší sebehodnoty a rozhoduju se, že buď něco chci, nebo nechci. Ale vychází to z té síly, z toho nějakého zdravého vztahu sám k sobě, ke svému tělu, ke svému zdraví. Takže možná tady ty slovíčka můžou pomoct právě každého z nás navést k tomu, jednak jaký vztah k tomu máme, jakou tendenci tam máme, ale taky jestli je to ta restrikce, která nám naopak způsobuje ten stres a možná prohlubuje to, abychom to udělali přesně naopak. Jo, tak když si zakážeme prostě třeba to cukroví, tak nesmím jíst
cukrový, nesmím jíst ten cukr, nesmím, já nevím, XY, tak to naše tělo spíš trpí a je tam ten stres a je to o tom, že my spíš máme pocit, že to jako nezvládneme z toho zdravého nastavení a chceme si tam dát ty výkřičníky a ten důraz a ten zákaz, protože máme pocit, že ta síla a ten tlak nám jakoby pomůže to přece jako udělat, respektive neudělat, dodržet to. Mhm. Ale paradoxně ten laskavý přístup sám k sobě, bez toho tlaku, je to účinnější. Protože jakmile někdy vyvineme tlak, tak se objeví protitlak. Takže to není úplně nic efektivního. A když někam dáme tu laskavost, ten průchod, tak to jde vlastně mnohem lehčeji, mnohem snadněji. Áno, presne tá ľahkosť mi tam vychádza, že je najdôležitejšia. A krásne si povedala, že je rozdiel medzi zákazom a zákazom. Přesně. Takým, ktorý vlastne vychádza z toho zdravého vnútorného nastavenia. Mhm. Máme skúšať nahrádzať klasické jedlá za zdravšie alternatívy, možno aj keď mi práve nechutia? Mhm. Podle toho dodatku, co jsi dodala, tak ne. Pokud mi to nechutná, tak proč bych to dělala? Mhm. Jo. Ale samozřejmě, upravit si nějaký recept, ať už do něj něco přidat, odebrat, pozměnit poměry nebo změnit úplně jídlo, je naprosto v pořádku. Ale zase musí to splňovat, v uvozovkách splňovat, ať tam není úplně jako ta struktura, tak musí splňovat to, že nám to bude chutnat, nám to pomůže, nás to podpoří. Nebudu dělat tady cukrový bez cukru, které mi nechutná, jenom mi to zalepí pusu a vlastně si to ani neužiju. To už je lepší si dát to klasické cukroví a užít si to. Protože jo, sice budu mít něco jako klasického, co třeba z dlouhodobého hlediska není zdraví podporující, ale to, že si tady dám pár dní cukroví, je naprosto v pohodě. To tělo si s tím poradí a pokud se o ní skutečně správně staráme na dlouhodobé bázi, tak si s tím poradí úplně jako jedna báseň. Nemusíme se toho bát a užijeme si to. Když bychom se snažili o to udělat si to jinak a ani by nám to nechutnalo, tak kde je ten benefit? Kde je to, jak si vlastně pomůžeme? Nepomůžeme. Takže pokud nám to nechutná, tak to nechceme jíst. Pokud někomu nechutná klasické cukroví, protože je to moc sladké, je to třeba nevýrazné, nebo všechno to chutná stejně, každý má na to nějaký názor, tak to nebudu jíst. A pokud si chci udělat něco, co si užiju, tak si to udělám. Ať už to má podobu zdravější, výživnější, méně zdravou, méně výživnou. Takže já jsem zastánce toho zase udělat si to tak, aby mě v tom bylo dobře. To znamená, já mám taky ráda i klasickou verzi a pak mám ráda nějaké cukroví, které děláme v nějaké výživnější verzi a neporovnávám to, že tady to je to jako klasické a nezdravé a tady to je to nějaké výživnější a zdravé. Ale beru to jako ten balíček. Balíček toho, že si jdu dát nějaké jídlo, které si užiju, které mi chutná. A které mi samozřejmě pak dodá i nějaké ty živiny, protože i o těch živinách to je. Ale pokud jím výživné jídlo, nebo výživné cukroví, zdravé cukroví v uvozovkách, ale není mi po něm dobře fyzicky, psychicky, nechutná mi, nebo mám tam ten pocit, že jenom když sním to zdravé, tak je to v pohodě, pokud sním to nezdravé, tak to není v pohodě, tak je tam zase ten toxický vztah sám k sobě. Takže tam vlastně obecně nic pozitivního úplně nevyplyne. Mhm. To mi pripomenulo, keď ja som jedný Vianoce sa snažila urobiť tiež zdravé cukroví. Strašne sa mi do toho nechcelo, ale bola som taká, že nie, že videla som to na Instagrame, musím ho vyskúšať. A namočila som si proste, neviem, asi pol kila orechov, zaliala som to celé čokoládou a mala som z toho už robiť tie guličky, ale strašne sa mi to nechcelo. Takže celé to potom išlo do koša, lebo sa to pokazilo, takže úplne plýtvanie surovinami. Takže som to asi, teda vtedy som to vzdala a tieto roky už pokračujem v tom klasickom cukroví. Super. Máš tip na zvládnutie prejedania sa? Mhm. Jde tam vlastně o tu prevenci. A protože to, samozřejmě, když se přejíme a chceme řešit ty následky toho, že je nám těžko, že máme nějaké výčitky, tak to je kapitola sama o sobě. Ale vlastně to skutečné řešení přejedení se začíná tou prevencí. To znamená, že do toho stavu ani nechceme dojít. A zase pokud bychom chtěli dát mezi něco nějaké rovnítko, tak je to o tom restrikce rovná se, nebo šípečka, taky dá se říct, přejedení se.
Protože pokud my si něco zakazujeme a říkáme si nesmím, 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 tak jak už jsme si říkali, je tam o to větší tendence to udělat naopak. Takže si to dát a dát si toho hodně a dát si to často a přehnat to. Protože čím větší deficit, čím větší zákaz my si vytvoříme, tak o to více si to chceme kompenzovat. To znamená, pokud celý rok si zakazuju spoustu věcí, sladkostí, nějakého klasického, dobrého, sladkého, tak potom, když teda přijde ta možnost, tak to půjde prostě z 0 na 100 a já to chci všechno. A nemůžu se vlastně udržet, protože jsem si tak moc prohlubovala ten deficit, že ho budu chtít teďka vlastně celý kompenzovat. Když si dovolím podle toho, jak mám potřebu, jak mám chuť si dát, tak je to o tom, že si dám pak 3 kousky cukroví, 10 kousků cukroví, 1 kousek cukroví, nezáleží, samozřejmě je to individuální, ale stačí mi to. Nemám tendenci si jich dát 50, protože spousta lidí si třeba řekne, jo, tak teďka ty 2 dny si teda jako dám a pak zase naskočím do té svojí rutiny, zase do těch svých jakoby restrikcí, že jo. Takže dneska si můžu dát těch 50 kusů cukroví, protože zítra už nemůžu. Takže vlastně o to více si chci zase vytvořit nějakou, jako zase si to vykompenzovat vlastně předem. Ale když já vím, že si přece můžu dát to cukroví i zítra, pozítří, i za týden, i v březnu, i v květnu, i v prosinci, tak já nemám tu tendenci si to teďka vlastně všechno nahromadit. Jo, je to takový ten jako křeček, jak si prostě hromadí, protože má vlastně strach, že už potom nebude. Takže my pokud si vytváříme ty restrikce, že nevím, třeba do 23. prosince si jedu svůj režim, nějaká dietka, nějaké restrikce, pak si teda dovoluju na toho 24., 5., 6. teda jako povolit a pak teda zase přichází ta struktura, zase ten režim, tak já mám vlastně 3 dny v roce, kdy já můžu všechno. Takže to chci všechno, že jo? Protože jinak to nesmím. Takže o to více to chci všechno. Ale pokud já mám 365 dní, kdy si můžu dělat cokoliv, tak dneska si dám, protože mám chuť. Zítra si nedám, protože tu chuť a potřebu mít nebudu. Jo, takže vlastně předcházením přejídání se je odstranění těch restrikcí. Čím víc si budu něco zakazovat, tím víc to budu chtít. To znamená, pokud to potom přijde, budu to chtít o to víc. A je pak snadnější překročit nějaký limit, kdy už to přeženeme, přejíme se, protože prostě tam ta stopka úplně není. Není tam ta rychlá sebereflexe, že teď mám dost, teď mi to stačí. Ale je to tam takové to nastavení, takový ten survival mode. Jo, že prostě všechno, všechno. A pak najednou mi blikne a tyjo, mě je špatně. Já jsem to prostě přehnala. A pak přichází ty výčitky. Takže toť je vlastně řešení toho přejídání se. Keď už to nastane, máš nejaký tip, čo urobiť? Ja neviem, prechádzka, dať si pohár vody s jablčným octom, teraz mi napadlo, neviem, máš niečo konkrétne? A hlavně bych řekla spíš, co nedělat. A to je právě to zase nejít do toho druhého extrému. Protože skákání z extrému do extrému není cesta, není řešení. Je to prostě jenom skákání z extrému do extrému. To znamená, pokud já to přeženu v tom maximálním extrému, tak si pak hlavně nenastavovat nějaký režim, že teď nesmím nic. Teď nesmím jíst, teď nesmím sladké, teď musím jít jenom cvičit a musím to zase jakoby vykompenzovat. Protože tím akorát budu podporovat zase ten nezdravý vztah k jídlu, nezdravý vztah k sobě a vlastně zase ten restriktivní způsob. Takže tohle spíš nedělat a samozřejmě co udělat, aby se mi ulevilo, tak jednak tam musí být ta sebereflexe. Jo, to, že dobře, teď jsem teda udělala něco, v čem mi není dobře. Proč jsem to udělala? Jo, udělat si tu sebereflexi, že možná jsem na sebe byla až moc striktní, nebo že to bylo v závanu nějakých emocí, protože přesně máme být šťastní a my jsme smutní, tak si dáme o to více toho sladkého, že jo. Takže udělat si tu sebereflexi a vlastně ponaučit se z té zkušenosti, abychom příště to mohli udělat jinak. To je taková ta vnitřní práce. A ta práce v tom vnějším světě může být přesně jít se projít, jít na vzduch, jít do přírody, změnit aktivitu, kde nám to vlastně nebude o to víc připomínat, že jsme udělali v uvozovkách něco špatně, ale odreagovat se. Ale zase jít na sebe tím laskavým způsobem. Samozřejmě můžeme podpořit mikrobiom, můžeme podpořit trávení z výživového hlediska nebo z hlediska jakoby, výživy jako takového jako oboru, tak samozřejmě může tam být spousta nějakých jako hacků, ale tady si úplně netroufám říct to, že spíš na tu jako individuální sféru
ale potom vnímat i to, že i ty další oblasti toho životního stylu nám můžou být podporou. Takže je to právě ten pohyb, je to změna aktivity, je to socializace s lidmi, je to pobyt v přírodě, je to venkovní světlo, to znamená přirozené světlo, jo, je tam vlastně spousta dalších věcí. Ale hlavně je tam fakt důležité nejít zase do toho extrému a vlastně zase tam na sebe nebýt ještě víc kriticky a ještě víc jakoby nebodat do nějaké té rány, ale naopak tam nastavit tu laskavost a tu lehkost a směřovat to zase k tomu v vozovkách lepšímu pólu. Blížime sa k záveru nášho rozhovoru. Neviem, ako to majú diváci, či už majú darčeky poriešené. Ak nie, tak skús nám dať nejaké tipy a nápady na darčeky. Mhm. Zase to vezmu možná trošičku ze široka, ale já jsem jako hodně zastánce toho, dávat dárky, když chci a nedávat je, když nechci. Respektive mně se úplně teda nelíbí, a to je samozřejmě jako můj osobní subjektivní názor nebo přístup, ale mně se nelíbí dávat z povinnosti a zároveň mně jako příjemci není příjemné, když mi někdo dává dárek jenom proto, že si myslí, že musí. Nebo že mi dává dárek jenom proto, aby mi něco dal. Ale jsem skutečně zastánce toho, ano, dávat si tu radost, ale stejně tak mít radost z toho dávání. A pokud tady nás poslouchají třeba studenti, studentky, tak i tady tohle období dávání dárku může být náročné třeba z nějaké finanční stránky, kdy prostě student chodí ročně na brigádu, má z toho tady pár tisíc a už sotva si pokryje třeba nějaké své potřeby a najednou je tady potřeba dávat nějaké dárky, které samozřejmě taky stojí nějakou částku. Takže zase můžou tam mít pocit, že takže já tady celý rok vlastně jako pracuju, abych teď dávala dárky někomu, komu je dávat nechci a cítím tam tu povinnost. A vlastně zase mi to kazí tu radost. Takže zase jsem v tomhle takový jako revolucionář, ale zamyslet se nad tím, jestli jako mě to skutečně dává smysl, jestli já to takhle chci dělat, nechci dělat a podle toho si to pak nastavit. Protože to nejhezčí je dávat dárek z toho pocitu, že fakt chceme a mít z toho radost. Vidět tu radost od toho druhého člověka, kdy ho to potěší, udělá mu to radost. A právě tady, už se dostanu konkrétně k těm dárkům, tak já třeba osobně nad tím přemýšlím tak, nejenom co ten člověk jako potřebuje, co mu prostě nějak si jako očkrtneme z toho jeho wishlistu, že teda jako potřebuje ponožky, parfém a nevím co všechno, nové kolo, ale že to je o tom skutečně přinášet tu radost. Nejenom to dělat prakticky, ale dělat to právě empaticky a přinášet tu radost. Takže poslouchat ty naše blízké, ty lidi, které chceme obdarovat, co jsou ta jejich skutečná přání. Co je to, co skutečně chtějí, ne co jenom potřebují. A podle toho, podle mě jdou vymyslet ty nejkrásnější dárky a častokrát třeba nějaký zážitek je mnohem lepší než právě třeba ta zubní pasta, kterou potřebují, nebo ta nová čepice, kterou potřebují, ale je to ten zážitek. Je to třeba příležitost k odpočinku, příležitost zkusit něco nového, objevit něco nového, vypadnout v úvozovkách ze svého kontextu a prostě třeba vycestovat. Takže spíš přemýšlet nad tím, že ne jakou věc chci dát, ale jaký pocit, jakou emoci, jaký zážitek, jakou v úvozovkách frekvenci, jakou energii já chci předat. A poslouchat skutečně ty lidi vlastně, co by si přáli. Ne, co by jenom chtěli a co by potřebovali, ale co si přejou, co je to, co jim rozzáří ty oči. To třeba to jejich mladší já, to malé dítě v nich vlastně po čem touží, co by chtělo, co si přeje. Takže to jsou za mě takové jako v úvozovkách zásady, kterými já se třeba řídím. A pak samozřejmě tím, jakou profesi mám, jakou filozofii mám, tak samozřejmě vždycky přemýšlím i nad tím, aby to tomu člověku skutečně jako pomohlo. Jo, ať to je něco, co mu třeba podpoří to zdraví, něco, co mu udělá dobře i z hlediska zdraví těla, zdraví mysli, zdraví duše. Takže potom už je tam jakoby spousta nápadů od kvalitní čokolády, letenek do cizí země, nevím, nějaké třeba červené žárovky, červených brýlí, nebo nějakého kousku oblečení z kvalitních materiálů od české značky a tak podobně. Kvalitní kosmetika, přírodní kosmetika, může toho být naprosto spoustu. Čaká nás posledná otázka.
A je to otázka o konci a začiatku. O konci tohto roka, o začiatku toho budúceho. Aj toto obdobie vie byť náročné, hlavne ak sme v tom móde, že Vianoce sa otrhneme z reťaze a povieme si 1.1. začína nový človek, nová Dorotka prichádza. Čo môžeme urobiť, aby sme sa vtedy nedali do nejakej pásce a nedávali na seba nejaký zbytočný tlak? A aký máš názor na takú tú premenu človeka hneď 1.1.? A zase to vezmu asi trošičku obšírněji, to už asi nikoho nepřekvapí, ale takovým zamyšlením a zároveň takovou jako faktickou věcí. A 1.1., to znamená start nového roku, to, kdy přesně začíná ta naše nová verze, tak je něco, co my jsme si jako společnost vytvořili. To znamená, pokud by se někdy lidi předtím dřív dohodli, že by to bylo 8.8., tak je to 8.8. Kdyby se dohodli, že to je 24.3., tak je to 24.3. Ale vlastně tam nejde vůbec o to datum, tam jde o to, že my jsme si to nějak nastavili. A samozřejmě mít nějaký ten jako odrazový můstek, nějaký ten startovní den může pro spoustu lidí být nějakým závazkem vůči sami sobě, může to být fajn odrazovým můstkem, ale zároveň pokud je to tím stresem, nebo tím stresorem, tak už to není zase něco, co bychom chtěli používat. A pokud se podíváme na to, jak je to třeba v přírodě, tak vlastně 1.1. není konec roku nebo konec nějakého cyklu, ale je to vlastně taková ta hluboká fáze té zimy. Naopak, ten začátek nějakého nového cyklu je až na tom jaře. Takže se můžeme bavit někdy o únoru, březnu, spíše o tom březnu. A Že to je to je marec, apríl, áno? Alebo marec. február, marec. Dobre, dobre. Jo, jakoby z pohledu světla už je to ten únor, ten február, Mhm. ale z pohledu už jakoby toho jara, toho období, kdy už to všechno jako začíná, ten nový cyklus, tak je to spíše ten březen. Takže Mhm. marec. A takže vlastně to je ten skutečný začátek. Takže to, že my jsme si to vytvořili na 1.1. může být fajn, ale zároveň nás to vlastně nutí do nějakého nového startu, do nějakého rozkvětu v té největší tmě, v tom největším zimním spánku. Proto to pro spoustu lidí může být náročné. Protože my jsme si ještě ani neodpočinuli. My vlastně od léta, kdy se máme sklidňovat, zpomalovat a začít více odpočívat, tak jak to v přírodě je přirozeně nastavené, tak my vlastně paradoxně děláme ten opak, protože přesně podzim, takže škola, práce, pak ty Vánoce, takže nás to vlastně obrací spíše do té aktivity. A teď my vlastně neustále jedeme v té aktivitě a teď si ani neodpočineme, ani tam neprojdeme tou zimou, tím odpočinkem a už se zase tam jako speedujeme na ten start a je tam ta nějaká jako síla, tlak a prostě pojďme do toho. Takže proto to vlastně přepálíme, nevydrží nám to, neslouží nám to. Takže mojí vlastně radou je spíše následovat to, jak to je přirozeně nastavené v tom těle, než se snažit jít proti němu. Protože pokud se snažíme jít proti tomu, jak to přirozeně je nastavené, tak je to vlastně všechno mnohem těžší, protože zase tam do něčeho jako pušujeme, zase tam dáváme ten tlak, to znamená přichází protitlak. Když se prostě povezeme s tím cyklem tak, jak je přirozeně nastavený, tak to vlastně půjde mnohem s nás. Takže já jsem teda zastánce určitě jako nějakých jako začátků, změn, prostě jít si za těmi svými cíli, sny, prostě pracovat na sobě ze všech různých stran, ale zároveň nejít proti svému tělu a využít to okolní prostředí, to přirozené nastavení k tomu, aby nám pomohlo. Takže kor pro ženy si myslím, že to je představitelnější, protože my si zažíváme v rámci našeho cyklu tu naši vnitřní zimu mnohem častěji než jenom jednou za rok, tak jak je to právě venku. Takže využít vlastně tu znalost a schopnost té cykličnosti i tady v tomhle. Takže nenutit se 1.1. začít běhat, začít jíst takhle, plánovat prostě podnikání a tady dalších x věcí, ale vlastně dovolit si ten odpočinek a v uvozovkách odložit si ten start na tu dobu, kdy nás to okolí vlastně podpoří v tom startu. Protože je mnohem jednodušší začínat
obecně začínat, zkoušet nové věci, zakomponovávat nové věci, když nás to podpoří tím sluníčkem, tím teplem, tím, že to v té přírodě ožívá, než když to všechno je prostě v uvozovkách mrtvé a v tom zimním spánku. Takže možná si to šifnout prostě z toho prvního první až na to jaro, kdy se skutečně dochází k tomu začátku a k tomu nějakému znovu zrození a zase k té expanzi. Miška, ja ti ďakujem za dnešný rozhovor, bolo to krásne, veľmi sa teším, že si nás inšpirovala. Verím, že si pomohla mnohým divákom prežiť pohodové Vianoce, viac pohodové Vianoce. Mne určite. Ja to vždycky tak sebecky robím vlastne. Ja si ťa volám vždycky, keď potrebujem ja pomôcť. To je hezký. A potom to posielam aj pre ostatných. Takže ďakujem ešte raz. Já taky moc děkuju. A dúfam, že teda sme vám pomohli, milí diváci. Ak áno, napíšte nám do komentára, čo vás najviac prekvapilo, čo vás najviac inšpirovalo a podielte sa s nami o vaše tipy. Ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách tu na kanáli Mileva Pilates. Prajem tebe, Miška, aj našim divákom krásne pohodové Vianoce a teším sa do skorého videnia. Moc děkuji ještě jednou za pozvání, za krásný rozhovor a za to, že vlastně se nám tady snad daří teda zprostředkovávat zase něco dalšího a přesně jak jsi říkala, tak budeme moc rádi, když nám dáte vědět, co vás překvapilo nebo co pro vás právě bývá to těžké. A samozřejmě taky moc ráda přiju takové jako mějte hezké svátky, mějte hezké Vánoce, ale právě i po těch posledních zkušenostech nebo i po těch příbězích, které slýchávám, tak spíš říkám, prostě prožijte si to. Prožijte si to tak, jak je potřeba, ať se tam objeví cokoliv. Jsou to prostě jako Vánoce, ale je to vlastně další den z toho roku. Není tam vlastně nic speciálního, pokud my si to tam nedáme. Takže prožijte si to, jak potřebujete, udělejte si to maximálně podle sebe v rámci svých možností a nezoufejte, když to nebude nejšťastnější den a zároveň, pokud chcete, aby to bylo super, abyste si to užili, pojďte do toho a udělejte si to takové. Takže toť asi nějaké moje poslání.